ruce držím nový Acer Iconia Smart, což je smartphone s operačním systémem Android 2.3, především obřím displejem o úhlopříčce 4,8 palce, což je rozlišení displeje 1024 na 480 bodů. Acer se tímto modelem dosti chlubí, protože má podporu Adobe Flash 10.1, podporu HTML5. Jak je vidět, takové provedení se skosenými hranami. Zaujaly mě tu pozměněné ikonky na spodku telefonu. Do menu se tady vstupuje jinak. Tímto pravým tlačítkem.